Ne, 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 a tohle jo? Ne, to taky je, ty vole, to je všechno na zámek, to je hrozný, tady se člověk... Ne! A už mám questík. Taková krásná satakce, myslím si, že Tom Cruise by zblednul závistí. Hep Satoshi, moc děkuju za 8 měsíců Prime. Ten by, vole... Ne, já potřebuji něco jiného, já potřebuji... Co tady z něj padlo? Nový quest, OK. Headshots, aha, ok, tak tady další quest máme. Vyhla mi v hlavě znělka Mission Impossible, přesně. Taká ta volný Limp Bizkit, víš, ne? Oh, fuck. No je to. Taková krásná stat akce. Že jsem tam granát, ale... No tam pod kontrolou. Musím tam trošku čůrat, ale... A co tady dělám? Proč tady jsem? Find a way into the base. Ah, OK. Gumbo, čau, čau. Vystřelil výbuch, jsem to nezaznamenal. No. Ale mám to. 95, I've made it into the base. If I know Gadeek, he'll have holed up in a workshop somewhere. All the maintenance facilities are located in the sublevels. Sending you the location of the primary turbo lift. Hm. Co Gadeek? Už ještě dál. Jo. Aha, to je to zavřený, OK. Jsem ani nevěděl, že jde. Taky novinka pro mě. Ty vole, tak to je... Teď jsem to fakt chtěl dát Stealthově. Fakt chtěl. Is bad report. Gadeek Obas. Droid Smith. Gadeek is a Rodian. Ok, za ním jdeme. Droid Smith from Cantobite, who has recently been taken into employment by the Imperial Engineering Corps on Akiva.
Investigation, nechte mě mluvit, prostě. A ty si to nepřečtu. Prostě by nemohli být v knihovně. Máme točku, a promiň, jasně, bezpečí, nevím, ale já to udělám takhle. Tak! Děkuji, Izu, a promiň. Máme už 6 minut točku. A protože Izu mi hlídá záda a tenhle voser za mě dělá, tak mu moc krát děkuju. A toto jsou všichni lidé, kteří se účastní dnešního gamblu. Pokud nevyhrajete, nebuďte naštvaní, berte to tak, že mě podporujete. A moc krát děkuju. Všem držím palce. A kuchařku vám závidím mimochodem, respektive tomu, koho vy losuju. 3, 2, 1. Dobrý. Teď. OK. Atlantis SVK. Velký klep. Congratulations. A kdyby tady náhodou nebyl, jakože asi nejspíš ne, tak mu suše. A děkuji, že děkujete i vy, co jste v té točce. Já vím, že se opakuju, ale fakt mi to furt jako uklidňuje. Moji mu napíšou a bude. Vyzvednu a předám. Jo. Další točka, a to je poslední. Já už pak nic dál nemám. Tak to je to trapný. Počkejte, mě to zmizelo. Kde to je? To je jaký divný. Máš nějaký Lego? Ten byl dobrý. A chviličku, mláčci. To Lego tam hoď. Jo. A, jsem jenom slepej. A tak většinou poznám, že už začínám být opilej, takže dobrý, všechno je v pořádku. Je tato ta karetní hra. Deck Building Game. Zítra budeme hrát, že budeme mít preview. Jo, je skvělá, až jsem ji hrál jednou. Jsou tam i obaly na karty, dostanete tuhle, takže od nás vomakanou, osahanou. A spodělej včerejší nechce nikdo, podle mě, tady z chatu, takže tak. Takže už teď se dostáváte případně do to Chanta Granda. Tak. Zpátky do hry. Tady vystřílím a pak se jdu vyčůrat, jo? Je moje motivace. Tady nedorazím? Nevadí. Doufám, že... Doufám, že dorazíte hlavně na konec subatonu. Teď už to můžu říct, což je cool. To mám rád to stolní RPGčko a... On to mi otevřít, já doufal, že ne. No mi to otevří, že ne. Au, jsem se chtěl smát. To bude v pondělí konec a v 11 večer. Jedenáct večer.
Aha. Čujem do chatu. Tak to také dopadá. Já jsi říkal, co mě tady teď za ty vole, co se to děje s těma zádama a... Zdarla, co? Ty ten sobota asi nechceš skončit. Čau, cincexy. Stále dělá jogu, jo. Chápu to správně, Vektore, že když nemám full nenávist Imperia, tak mi zmizí při chcípnutí a když ji mám full, tak mi nezmizí. Tak, ty jsi to konečně snad přečtu, ne? For the surveillance of the of his time on Akiva, however, suggests that he has been involved in assembling droids for underground cage fights. Oh, that's cool. Receiving payment from both the Pike Syndicate and the Hutt Cartel. In the future, it could be pertinent to use Gdeek as an informant to infiltrate these activities. Úplně, umrtí je load, captured je minus kredity. Takhle. Warning, reports of a volatile fugitive in your area. Execute immediately. Next, need a distraction. Jo, to já nedám asi na tak dlouhou dobu. To byl bost. Next, they saw us. No jo, já chci dát sabak. Ne, ne, ne. No, to špo nejde? Jo. Už to jde. Hele, jo. To neumí teď. Okay. Dobrou noc tady. Děkuji za pomoc, mimochodem. Moc. Se opýtat na tvůj názor o Star Wars a tvoje first feeling, a přetoši jo. Mám o tom video na YouTube, mrkni, je připnutý nahoře v chatu. Jo, je zle. OK, chceš pěsťovky, tak pojď. Chceš pěsťovky? No, ha. No, to je blbý, tohle to je blbý. Dobře, uznávám. Co to je? Co
Co šlechtí, vole. Are you kidding? Tady koukám, co tady máte. Jenom. Takový jako Fallout vibe tohle. OK. Skoro měla. Okay, should be good next. Jubolift, nice. Pojď Laco, tuhle místnost prosteletuje, tak nic, zkusím to teď, jo? Uvidíme, co tam bude. Teď to prosteletuju. Když to chcete. Tak, základ je C. Vlastně chci věřit docela jedno, jsem zjistil, ale... Okay. I hope Kadeek's close. This might not be my best idea. Má to 49 hodin, to je pravda. Mi to jde, ne, docela, musíš uznat. Čím no? Nic si mi nevšim.
Bylo vlastně jakoby... Oh shit, to je cool tohle. Ty jsme tady ten Boba Fett, že jo? A zároveň jsme ho ve stroji zatím jinde neviděli, ale viděli jsme ho v jedný té větrací šachtě. Nevěřím na stealth. První dva nepřátelé a sebere u sebe a konec. Jo no. Tady, a tady asi bude to. Za tohle ale nemůžu. Žlutá a tamhle vede dost dolů. Tamhle nahoru, ok. Hlavní quest, jo. A navíc jako docela hezký puzzle nějakej. To je zase dobré. To už máme, aha. Tak nic, to jsem tě trošku troloval. Promiň. No dobrý. Takže tímhle se to dá ochcat. Ještě grenade. Tam za ten sloup teoreticky. Co je tady? Nic. Ale mačka mezerní. Můžeš jít nahoru? Můžeš koukat. Tamhle už to vidím. Ty vole, není žádný terminál, nebo jo? Hustý, vůbec nevím. Hop, tak. Třeba tímhle, aby to zajelo sem dovnitř, s tím jsem v pohodě. To se triggeruje... Já tím to zabiju. Teď potřebujeme vědět, čím se to triggeruje. Možná jim, že mě nasměru, aby... ...střílí po mně. Tohle se prostě nemůže dobře prohlídnout, no. Jo, i pode mnou může střílet, ok, tak cool. Asi mrtvý, ale nevadí. Ty
that helps. Napadá vás něco, čete? No, je jako jediný, co? Ty mě rozbit. Ne, určitě ne. Jakoby ten pattern... Když tohle. Ne, to je světlo, podle mě jenom. No, to je jsem světlo. Ještě mi se nedá vylézt. Jo, aha, víš, to mi napadlo. Ne, nedá. Ten pattern vidím tady, jo, to je jakoby jako jasný. Já potřebuju... Já potřebuju najít někde spouštědlo, protože pak nahoře je ta bedna, ta voda jede a zajede tam dovnitř a tím pádem tam jsme safe a tam vypneme tuhle věc, jo. Díra na Nixe je v pohodě. A tam ty kuchařku nemá zájem, takže můžeme točit znovu? OK. No to. Mám to tady připravený, let's go. Díky, Hendo. Ale koho pak to tady máme v lurku? Krejpeťáčko, sválně jestli tady dneska je. Sválně jestli tady dneska je, to jsou nervy, viď? Tyhle, Zlatý Nagano. Zlatý Nagano, to říkám pořád. Tak krejpeť, jo? Takže, idea je tahle, já ti ukážu, jo. Tamhle je krabice. Tu musím nějak spustit a právě nevím jak. Tu spustí Nix určitě někde, jenom prostě nevidím někde skulinu nebo tu díru, to se podívám hned, kde ty říkáš. Co s tím dělá krejpet? Nebuď zlej na krejpeta. A teď on pojede a pojede tamhle. A já pojedu na ní a tím je to vyřešený. Otázka je, třeba krejpet fakt jak dobrý kuchař. Nebo třeba krejpet díky téhle knize začne být dobrý kuchař. Je tam široká škála možností, co se může stát. Nebo si s tím vytře prdel a má na to plný právo. A nebo si ji nejspíš vystaví, no. Whitemane, ano. Tak, kde jsi viděl tu díru? Tak potom se mi zdálo, že u toho červeného pole je díra na Nexe. Fakt jo. Já tam doleze ten zmrt. Jsi dobrý? To ještě má tečky jak pro dementy, ty vole. Děkuju. Děkuju, to tady bylo dlouho. Jsem fakt ty vít. A kde jsi viděl tu díru? To jsi fakt dobrý, já jsem tu díru neviděl, prostě. Vůbec nepoužíváš, že ti to přijde divný. Jo takhle, jo, to je pravda, no. Moc ne, no. Kde jsi viděl tu díru? Já jsem ji nikdy neviděl. Levo od toho pole. No jo, je tu, ty vole. Jež frajer, ty zase taky hraješ hodně, viď? Respekt. Co bych měl začít víc používat ke konci hry. Já vždycky ke konci hry začnu tu hru hrát tak, jak se má hrát.
Aha, tak to můj plán byl jiný. To jsem trošku nečekal. Takže mi to poveze jinam. Jako proč ne? Nix, do your thing. To byla chyba, asi jsi měl... No nejedno už. Už jsem byl líp na dostřel. Nice one, Nix. No ne. Tady já věřím, že mě streamera, OK. Easy. Se hra sabák? Nedá, škoda. Imperiální sabák, ty vole, to bylo cool. Come on, Nix. We want that turbo lift. Král, z toho musí respekt. Velký jak svině. Kde naporcuje. Show her face here. I got a job. The kind we used to dream about back on Kanto. Well, I'm done dreaming, Kay. Look where the last one got me. I know you got enemies. I got a problem with a gatekeeper droid. Let's make a deal. You have a ship? I got a ship. And a BX series commando. Original parts? How would I know? Ask him yourself. Okay. Ordinary is not a geek. Just like the old days, right? Geek. Can we leave now? Lepší by bylo, kdyby to story končilo tím, že jí zastřelí omylem. Yeah. Let's do that. There's a turbo lift that will take you to an auxiliary exit. You're not coming with me? I can still use my credentials to get out. Now there's just one little Viper droid problem to take care of before we leave on this job of yours. Does it have anything to do with why the Hutts want you dead? Let's just save the details until we've both made it out safe, okay? The garrison is gonna do a full security sweep. Okay. I've unlocked the rear access hatch.
Get yourself out of here. We'll talk. Come on, Nex. Nepovedlo se mi to, čete. Omlouvám se. Tak já tu den nejsem a tady je to tak třikrát delší. Jo no. Star Wars stáhne prostě, víš jak, ta značka furt funguje. Ta postava, za kterou se hraje, je fakt blbá. Nejlepší lidi dělali na jiných věcech, ano, ano. To mi postřed mohl, přesně. Máme stejný vibe, čete. Ta ustřelit nohu, je pak kulhala celou dobu. Je to fakt zajímavý, jako by mě hrozně baví, že jste mi, a děkuji za to, že jste jako dozjistili, proč to tak je, že ten nápad zatím je, že chtěli, aby byla neskušená. Teď tady bude stealth. Cítím to v kostech. Tak jsem se spletl, kecal jsem vám, čete. Když máte tady ty gadgety, a se strašně blbě dělá ten stealth, jo? Tak si musíte tu hru zahrát, abyste to pochopili. No a to je jako... A tady blbě. Typ stealth vydržel 3 sekundy, já jsem se fakt snažil. Tady je asi blbej. Já si nemyslím, že to je jen to značkou, ale ty máš ty subatony fakt vymakaný a lidem se to líbí. To je pravda, jak se vaření? Jsi teď vrátil z Prahy. Hele, úplně boží. Mám tady ještě zbytek jídla, těch Jabbahatových jako v noči a to je taky jako lehce pálivý. A pak tady mám drink už třetí, čtvrtýho už se to bojím i já. U třetího už jsem zlobil, čtvrtý už je průser. A vole, kope to jak svině. Já si myslím, že to jdu zpátky, prostě, ale ta... Budu doufat, že mi to vede prostě správně tady. Je divný, ne? Escape the base. Nevysilovat, prosím, gnoči. Gnoky. To je asi jako Fallout. Ne, to dělám schválně, jakoby. Že vím, že spoustu lidí jako hrozně lpí na tom, že to má říkat správně. No a teď jak mám ten stealth jako... Dobře, tak já ho udělám. Já ho udělám, jste happy. On káže, že to fakt umím hrát. Dva najednou. Stealth. Nikdo o ničem neví. Jo, když se pušnu, tak to umím. Ale musím se pušnout. Ne. Já nechci tohle Pavlova. To odměním. Už jsi druhej, co tady to dělá.
Děkuju moc za 10 sabů. Tam se pak filtra špatná automatická reakce, chápu, už to čekal, už to tam měl a jenom se to blbě odcentroval. Máte se tady děkuju moc za dalších 10 darovaných sabů. To je úlet. Charterixy, Matu, Šalupko, Ozy, Pavlíku, Koledajzy, Polifixy, Vorin Carisone, Marvene, Okurko, Růženo, Růžová. Vítejte tady. Děkuju moc, Antesátor. No a teď jsem zapomněl. Jsem z toho bod... Jsem šel odtaď, ne? Jo. Máme, už jsme venku. What? Asi to nebudem přehánět. Asi to nebudem přehánět, když ani tak přemýšlím. Prosadím, jsme tu asi taky ještě neměli. Hele, tohle času mírá. Už je jenom joke. To je jenom jako legrace. Z toho si už můžete vytřít zadek. Času mírá new goal, do teda na stovku, přesně. To je váš novej goal. Příště aspoň vím, že udělám to, když budu mít další subaton. Tak vymyslím, že když to jako přepnete, tak co za to bude. Okay. Herbíku, čau. Lacostat umí, jen ho používá u jednoho z 50 případů. Ani si na to hra nemohla zvyknout, přesně. Je totiž jakoby, vyvádím z rovnováhy. Kdybych to dělal furt stel, to je, on se na to zvykne, že jo? To je jakoby klasika. Ty krávo, co myslím, že tam mám? A to jsem zapomněl, že jsem vám to už dal. Okay. A vidím piču úplnou. A u tvoje oči, už dobrý, už jako... Je za 900 sabů. To je na strásta. To odpouštím. To bylo i mě. No. Jdu podat z lidí, hele, koukejte. Stop it, please. Tu ta tu ru tu ta tu. Už můžu? Ha? Tak za ně nachmelo ona. Chci udělat druhý drink, tak mi to tak napadlo. Zabiju. Jsem ještě čtvrtej, ale to bude průser. To bude zítra průser. Já už nevím, kam jedu.
Můžu jít kam chci, dobrý. By the way, přejmenoval bych to na vypínák. Jako já taky. Já vydržím docela dost chlastu, ty vole, ale toto je docela mazec. Takže Edge of the Empire bude, ano. Jako bude, no. Nemí tady jen metaxu, dám si taky, ale toho se nedá pít, chápu. Don't hit me, stop it, don't hit me. Aha. Jestli si dáš další, tak kolik ráno běžíme, já nebudu běhat. Mě zabije. Pojďme si klidně zaběhat po Subatonu. Čajíčku, děkuji za follow. Hello there. General Kenobi. Půr, to je na hovno, ty vole. Stráž další, jo. To je otázka, kdy to, kdo tu bude 7.30 ráno, ano. Hej. Hej, děkuji moc krát za follow na YouTube. Kolik jich mám? Třetí, to je čtvrtý. To je 8 panáků. Osm panáků a 1,5 velký piva. To tak jako pade na pade. Stuff up there. The hub flooded. Between the flash storms and floods, we have a better chance living on the roof. Okay, you're right. Better install guardrails first, though. You should see the good side. No. Why? How many times have you fallen off the ledge? Guardrails. No problem. Tak když se ty kubely brát, my si slučíme. Problém je, že jak to ty to můžeš napsat, že jo? Vy to vidíte, že to opravdu mám. Tím jsi samozřejmě říkal, že lžeš, jenom chápeš. You there. A ještě si dám asi poslední drinčík. Co vy natočete? Dám si poslední drinčík a maličko si zazlobíme. O půl hodiny třeba díl. Máme co slavit. Co? You there. Over here. The clothes tell me you're with the government. Is this official or off the record business? A gray area. I need someone who can help me buy a battle droid. For Akiva's smallest battle droid army? For personal protection. I'll give you the funds and a little extra for yourself. Call it a service fee. If you've got the money, why do you need someone to buy it for you? The Hutts dominate the droid market on Akiva. With my position in the government, I can't be seen buying from them. It doesn't present the right image. Give me all the credits now, and it's a deal. Make sure the droid gets delivered to these coordinates. Okay. Já mám pár věcí, které zase budu, že to mě nepočítá. Okay. Tak jo. Tak já jsem tady ještě slíbil dneska znova jeden song, a ten, který je tady nejmín často. Tak ten dám, já se pustím i na hlas. Já s tím začnu strát, tak klidně řekněte. Já si jdu dělat drink. A za chvilku se vrátím. Jenom to asi tady zavřu okno.
Mě to bavilo. Ježiš, to je nahlas. To je nahlas. Musíte chvát své dítě 20 metrů za sebou, když kolem běhají tyhle mrchy. Vezměte to logicky, ten film fakt chcípe na logiku. Corby, já se živím scenaristikou. Žádný příběh. Žádný. Fakt žádný. Jsem se tím 100% jistý. Nedává logiku. Žádný. Ani Odyssea, prostě od Homera. Jo, pokud půjdeš potom, aby to jako dávalo logiku, tak to nejde. Jako, protože ty potřebuješ někde nějaký věci a vždycky je můžeš rozporovat. Vždycky se najde někdo, teď to nemyslím zle vůči tobě, ani náhodou, ale se najde někdo, kdo řekne, hele, ale tohle by se normálně nestalo. No, nestalo, no možná jo, ale jednou z miliona. Akorát takhle mi to udělá jako zábavnou věc. A nesmí to být hodně potahaný, až moc, tohle mi přišlo docela na hraně, to uznávám, ale furt v pohodě, aby to jako fungovalo. A víš, co ještě zvláštní, dám ti ještě jako jiný feedback scenaristický. Ty věci, co se dějou v životě běžně, takový ty náhody, co známe všichni, rozejdeš se s ženskou, už nikdy nechceš vidět, chceš